jsme zpět v Simriap. Objednali jsme v restauraci jménem Happy Pizza a jsme objednali cheeseburger. A v cheeseburgeru je evidentně řízek. Máme sýr v cheeseburgeru. Tady. Prádelna. Jestli si něco tady necháte vyprat, tak vám to vrátí čistý a zaprášený. Kamíle už se plně integroval. Tak si sedni, dělej, já to chci vidět, že to zvládneš. Ani si to zvládneš. Paráda. A, tak co, Bobičku, jsi spokojený? Trošku nadmírák, ukaž to. Vyšlo. Tak co? Moc? Vyšlo. Tak teď se nemůžu rozhodnout, kde bychom radši bydleli, jestli dole. A nebo opatrovejš. Mňam. Loď plná řas a lidi v řasách. Si mě zaklíná. No. Motorka bude úplně zářit, jestli pak kucí odklidí i tohle. To je krása. Čtyři stánky se zmrzlinou vedle sebe. Tak, normálně jdu tady sama přes Simra na půl zvaření, protože se na mě ty kouš vybodnul. A jenom doufá, že se nestratím. Tak uvidíme. Tak nakonec na kurzu já a dvě dámska. Jsme na trhu s naší. A to tu máme připravený. Vůbec nevypadáme jako kurzu. Naučíme se květinu. Jakože rádo by květina. Moje vlastní. Takhle měla původně vypadat, jenom malý rozdíl. Jinak tohle jsou moje závitky. Vidíte, slečna Evropanka čistí tady stůl. Lega, lega, lega. Tady ještě trochu nasvětlím moje závitky. Můj amok. Tady máme sticky rice. Mangový salát, fried chicken pod tím banánovým listem i rýže. Když na mě kouká ta holka, letíme zpátky do Bangkoku a zítra domů. Vysvobození. Tak tady poslední večeře v Thajsku. Závitky. Obří polívka. Jsem měla já, tady asi kačeny, to není pěkný. Tak co, jak jste si pochutnali? Kamil radši nejet, vykůž. Co má... jsem si pochutnala, ale teď když to vidím, tak nevím. Uvidíme, jestli se to ujme.